IKEA je švédská firma a Švédi většinou se neradi chlubí nebo to neumí. A když už se s něčím pochlubí, tak to mají stokrát prostě ověřený. Proto my jsme se nikdy sociální a environmentální politikou nechlubili. Ale je pravda, že poslední dva roky sustainability neboli trvalá udržitelnost je jednou z našich priorit. Abych vlastně vysvětlila, jak jsem se k téhle práci dostala. Nevěděla jsem v podstatě vůbec, do čeho jdu. A začalo to takovou konferencí v Dánsku. Začala jsem si prostě studovat materiály a sama se vzdělávat. A nakonec se mi podařilo v té době Českou republiku dostat v podstatě do popředí v IKEA globálním světě v téhle oblasti. Když se podívám od začátku od toho roku 2000, tak já jsem vlastně přemýšlela, jak mám začít, jo? Jak mám představit tuhle práci ve firmě zaměstnancům, tak abych měla podporu managementu. Začali jsme školením. Být environmentálně a sociálně prostě pozitivní nebo přátelský je velmi moderní dneska. Druhá věc je, když odkryjete tu pokryčku a podíváte se dovnitř, co opravdu ty firmy dělají. Je to jenom kapka v moři, co by ta firma opravdu mohla udělat, nebo jaký jsou dopady na životní prostředí a co skutečně dělá. Jakým způsobem se firmě může vrátit to, že se stará o environmentální a sociální politiku. Je potřeba se zamyslet nad tím, jaká je ta přidaná hodnota. A já si myslím, že my už jsme na to tady přišli, že ta přidaná hodnota je vlastně čím dál větší přesvědčení zákazníků a zaměstnanců, že firma dělá něco pozitivního a v neposlední řadě to přináší i větší lojalitu od zaměstnanců. A to si myslím, že je strašně důležitý. Možná bude dobré, když se zastavíme u jednotlivých bodů. Jako číslo jedna tady máme uvedený oboustranný tisk, což myslím, že není vůbec složitá záležitost. Ta úspora je jasná. Místo, já nevím, prostě 100 papírů denně tam vytisknete 50, takže je tam 50% úspora, tak vůbec není co řešit. Když jsme se do této kanceláře stěhovali, tak jsme si vymysleli, že si tam rozdělíme jednotlivý světelný okruhy, protože samozřejmě ten režim pracovní je u jednotlivých oddělení odlišný, tak úderem 18. hodiny každý den se vypne automaticky světlo v celé kanceláři a ten dotyčný, který se tady zapomněl nebo má nějakou práci, tak prostě se zvedne a jde si ten svůj okruh zapnout. Případně máme skoro všichni na stolech lampičky a někomu dokonce líp vyhovuje, když pracuje s lampičkou a nepracuje vlastně pod tím centrálním osvětlením. Podobné zařízení máme i pro chod počítačů. Úderem 10. hodiny večer se vypnou všechny počítače. Úspory opravdu klesly až na 50%. Mluvili jsme už o mnoha oblastech. A možná na co jsme zapomněli, jsou toalety. Na ty bych řekla, že jsem obzvlášť pyšná, protože začíná to tím, že tam vstoupíte a rozsvítí se světlo na fotobuňku. Je tam baterie vodovodní na fotobuňku. I to má svý úskalí, je potřeba dobře nastavit teplotu a dobře nastavit ten interval, po který voda teče. Když jsme tady měli barely s vodou a pak jsme začali přemýšlet, proč ne vodu z kohoutku, ale protože samozřejmě hygiena je důležitá, tak jsme se rozhodli použít filtry. V naší kanceláři běžně pracuje 80 lidí a ta úspora za rok je 22 tisíc. Nám trvalo jako IKEA 5 let, než jsme dosáhli 90% vytříděnosti odpadu. A těch 5 let bylo docela perných, než jsme se prostě naučili, jak s tím zacházet, než jsme proškolili personál. A není to tak, že prostě každá země z těch vyspělých západní Evropy prostě má takovýhle procento vytříděného odpadu. Když jsem chtěla, abych měla podporu managementu, tak jsem je musela ukázat a spočítat. Například u třídění odpadu, kterým jsme úplně začínali, co jim to přinese. Takže my jsme měli ze začátku náklady na
likvidaci odpadu tady na Zličíně na obchodním domě 80 tisíc měsíčně. A v okamžiku, kdy jsme začali třídit, tak to kleslo na 30-40 tisíc, čili já nevím, o více než 50%. Loni jsme na zkoušku dali zaměstnancům zdarma transportní kupon na městskou hromadnou dopravu a dostali ho všichni zaměstnanci v České, Slovenské a Maďarské republice. Ohlas byl ohromný. Řekla bych, že většina těch zaměstnanců to ocenila. Spočítali jsme si, jestli to mělo nějaký efekt na naše zaměstnance, jestli se s tím snížil vlastně počet lidí, kteří se dopravují do práce autem. Zjistili jsme, že o 18% zaměstnanců více začalo jezdit městskou hromadnou dopravou, dokonce i zaměstnanci, kteří říkali, že v životě do socky nevstoupí. Začali jsme používat videokonference a i telekonference. Někdy ta telekonference úplně stačí. Je to velice jednoduchá záležitost. Jenom je to o počítačovém programu, o přístupu na tu telekonferenci a o tom, že máte speciální telefony, který vám umožní tuhle telekonferenci. A jinak je to obrovská úspora času samozřejmě, ale i peněz, letenek a tak dále. V podstatě bych řekla, že se ta úspora může pohybovat až na 50% cestovních nákladů. Dlouho mluvíme v IKEA, že podnikat pro zisk už nestačí. A já bych řekla, že to právě souvisí s tou environmentální a sociální politikou, že se vlastně tady nebavíme jenom o prodeji a o tom, kolik zákazníků přišlo, ale že taky přemýšlíme, jaký to má dopad na společnost a na to okolí, kde IKEA působí. My máme cíl, že bychom rádi, aby co nejvíc lidí a co nejvíc zaměstnanců nás bralo jako dobře prosperující firmu, která ale se zajímá o životní prostředí a o sociální oblast všude tam, kde působí.